Návrh programu 1. Bod 1 je navrhován. Čerpání rozpočtu za první pololetí roku 2017. 2. Přijetí dotací. 3. Rozpočtové opatření 5/2017. 4. Plánovací smlouva z obytného souboru na Leteckém náměstí. 5. Žádost společnosti Diamond House SRO o odkup, prodej a prodej pozemků. 6. Majetkové vyrovnání s inženýrem Armen. 7. Žádost Miroslava Rubeše o odprodej pozemků. 8. Majetkové vyrovnání ulice Ašlerova. 9. Žádost společnosti Great Hall SRO o odprodej části pozemků města. 10. Zpráva kontrolního výboru. 11. Usnesení zastupitelstva města číslo 16/4/2015. Dotace a strategický plán. 12. Různé. Doplnění programu. Obdržel jsem písemně společný návrh zastupitelů za Český občanský spolek a zastupitelů ODS, který chce toho poslat. Můžu to přečíst? Jo. Takže tento návrh, který je předložen, prosí o doplnění programu o bod složení výboru zastupitelstva města. Zase do poslední dny. Můžeme jít. Takže je naší povinností o tomto návrhu tedy hlasovat. Kdo je pro to, aby do předneseného návrhu bodů programu jednání byl zařazen další návrh společný spolku LOS a zastupitelů ODS, který bych formuloval jako, jako složení výboru zastupitelstva města. Kdo je pro přijetí tohoto bodu? 3. Kdo je proti? Kdo se zdržel? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Konstatuji tedy, že přistoupíme tedy k hlasování o původně navrženém programu. Kdo je pro přijetí původně navrženého programu jednání tohoto zastupitelstva? Kdo je pro? 9. Kdo je proti? 2. Kdo se zdržel? Konstatuji, že 18.07. Jiří Sokol přišel.